Nyní probíhá hlasování o životním prostředí. Honza a Alena studují prvním rokem na střední škole. Pracují na projektu o Evropském parlamentu. Oba by chtěli být novináři a právě se věnují televiznímu dokumentu. Ano? U telefonu. Ano. To bychom opravdu rádi. Ano? Ano, ve Štrasburku. Děkuji, děkuji mnohokrát. Naschranou. Honzo, dostali jsme pozvání do Štrasburku na první zasedání Evropského parlamentu. Skvělé. Jo. Jo. Příběh začíná v roce 1958. Šest zemí se dohodlo na společném politickém projektu. Zrodila se myšlenka Evropské unie. Tím začíná Evropský parlament tak, jak ho známe dnes. Od té doby se EU neustále rozrůstá. Nabývá stále většího a většího významu mezi členskými zeměmi a v každodenním životě občanů. Evropský parlament se dnes skládá ze 754 členů z 27 zemí. Je to jeden ze dvou legislativních orgánů Evropské unie. Evropský parlament během let s každou další změnou smluv získával důležitější postavení v legislativním procesu a zároveň se rozšiřoval okruh témat, ve kterých parlament může své rozšířené pravomoci uplatnit. Evropský parlament je unikátní v tom, že je jedinou mezinárodní institucí, jejíž zástupce volíme přímo od roku 1979. Přesto této možnosti příliš nevyužíváme. Zatímco v posledních volbách do Evropského parlamentu v roce 2009 hlasovalo necelých 29% oprávněných voličů, voleb do poslanecké sněmovny našeho parlamentu se rok později účastnilo více než 62% voličů. Situace nebyla moc jiná ani jinde v Evropě, kde ze 375 milionů oprávněných voličů přišla k urnám jen necelá polovina. Čím se dnes parlament vlastně zabývá? Stejná mzda pro muže i pro ženy, označování potravin, odškodňování cestujících za zpoždění, podpora výstavby dálnic, podpora výměnných vzdělávacích programů Erasmus a Sokrates, společná měna euro, společná kohezní politika, to jsou jen příklady politik, o kterých Evropský parlament rozhoduje. A kompetence Evropského parlamentu neustále narůstají. Členské státy dnes bez souhlasu Evropského parlamentu de facto nemohou rozhodnout téměř o ničem. Stovky milionů občanů EU se zúčastnili voleb do Evropského parlamentu v roce 2009. Zvolili si nové členy Evropského parlamentu. Mezi nimi zvolili i 22 poslanců z České republiky. Během plenárních schůzí poslanci Evropského parlamentu hlasují o tom, co se v budoucnu stane evropským právem. Na ustavující schůzi zvolili předsedu Evropského parlamentu na příštího 2,5 roku. Zde je místo předsedy. Po volbách v roce 2009 byl poprvé v historii předsedou zvolen politik pocházející z východoevropské země, Jerzy Buzek z Polska. V lednu 2012 převzal do konce volebního období funkci předsedy německý sociálně demokratický poslanec Martin Schulz. Funkce předsedy spočívá ve vedení rozprav při plenárním zasedání. Dále také reprezentuje Evropský parlament navenek. Jak se ti sedí? Pohodlně? Už jsi skončil? Potřebujeme udělat ten rozhovor. Jasně. Tato křesla v plenárním sále jsou očíslovaná, aby každý poslanec věděl, kam si sednout.
Každá země má odpovídající počet míst v parlamentu dle její velikosti. Německo má nejvíce poslanců Evropského parlamentu, 99, Malta má pouze 6, Česká republika 22. Poslanci z jedné země nesedí spolu, ale podle politických skupin. V Evropském parlamentu je 7 politických skupin. Tady je vidět, jak jsou v zasedací místnosti rozsazeni. Těchto 7 skupin reprezentuje celé politické spektrum zleva doprava. Poslanci se sdružují do skupin podle svého politického zařazení. Žádná z těchto skupin nemá v parlamentu většinu, proto jsou skupiny nuceny spolupracovat při vytváření evropských zákonů. V parlamentu se také debatuje o aktuálních politických tématech. Evropský parlament se schází jednou měsíčně na plenárním zasedání. Plenární zasedání jsou přístupná veřejnosti, jednak na galerii pro hosty, ale také prostřednictvím přenosu na internetu. To je hodně lidí. Jo. To rozhodně je. Na schůzích také čas od času vystupují významní hosté. Tady je Mahmud Abbas, prezident palestinské národní správy, prezident Ukrajiny Viktor Juščenko, velký muftí ze Sýrie. Francouzský prezident Nicolas Sarkozy, německá kancléřka Angela Merkel. K Evropskému parlamentu promluvil i bývalý český prezident Václav Havel. Sídlo Evropského parlamentu je ve Štrasburku, ve Francii. Část parlamentních aktivit se ale také odehrává v Lucemburku a v Bruselu. Zajímá nás ale, jak vypadá konkrétně práce evropského poslance. Na to jsme se zeptali Jana Březiny. To, co vidí obvykle v záběrech kamer náš divák v televizi, to znamená, jak zvedáme ruku, je až to poslední. Poslanec pracuje ve své praxi, ve volebním obvodu, účastní se zasedání výborů, účastní se dohadovacích řízení k jednotlivé legislativě a v podstatě možná, že je to ještě výraznější než u toho pověstného ledovce, kde 1/10 je nad hladinou a 9/10 pod. To znamená, praktická práce na legislativě, která není vidět, zabírá opravdu podstatnou část našeho času. Evropští poslanci dělí svůj čas mezi plenární zasedání ve Štrasburku a výborové schůze a schůze politických skupin v Bruselu. Média pravidelně řeší otázku sídla Evropského parlamentu. Jak to tedy ve skutečnosti je? Třeba, že si většina lidí spojuje Evropský parlament s Bruselem, jeho oficiálním domovem je ve skutečnosti francouzské město Štrasburk. Navíc sekretariát sídlí v Lucemburku. Parlament tedy dělí svoji práci dokonce mezi 3 místa. Evropský parlament má však kromě svých 3 hlavních sídel také takzvané informační kanceláře v každém členském státě. Cílem těchto kanceláří je především informovat o Evropském parlamentu a jeho činnostech. Jedna z informačních kanceláří Evropského parlamentu se nachází také v České republice. V Praze ji naleznete v Jungmanově ulici v takzvaném Evropském domě. Zde je možné se zúčastnit množství pravidelných aktivit, které seznamují občany s praktickými dopady rozhodnutí parlamentu na jejich každodenní život. Informační kancelář pořádá ve spolupráci s dalšími evropskými a mezinárodními institucemi výstavy, pravidelné semináře, kulaté stoly či diskuzní fóra k nejrůznějším evropským tématům.
Informační kancelář Evropského parlamentu také často pořádá regionální setkání, takzvaná občanská fóra, kde mají občané možnost debatovat s europoslanci o nejrůznějších evropských tématech. Příkladem takového setkání bylo občanské fórum na téma zemědělské politiky, pořádané v Plzni, nebo přeshraniční občanské fórum, pořádané v rakouském městečku La an der Thaya a Mikulově. Fórum navštívili především studenti, kteří se zajímali například o novou legislativu Evropské unie, Lisabonskou smlouvu či přeshraniční vzdělávání. Každoročně 9. května pořádá Evropský parlament spolu s dalšími evropskými institucemi ve všech 27 členských státech takzvaný Den Evropy. Je to prostě oslava, která se koná ve všech 27 zemích Evropské unie a my jsme chtěli jít mimo Prahu, chtěli jsme trošičku jít do regionu a jde nám o to, aby to byla hudba, která zajímá běžného člověka. Příležitostí pro evropské občany, jak lépe poznat Evropský parlament a způsob jeho práce, je navštívit v říjnu 2011 otevřené návštěvnické centrum v Bruselu, takzvané Parlamentarium. Děti i dospělí zde najdou celou řadu aktivit, prostřednictvím kterých se dozví mnoho nových informací o práci parlamentu. Dynamické interaktivní multimediální centrum provede návštěvníky celým vývojem evropské integrace a ukáže také její vliv na každodenní život občanů. Centrum má samozřejmě bezbariérový přístup a bezplatný vstup do něho je 7 dní v týdnu. Návštěvnické centrum je kromě hlavních svátků otevřeno během celého roku. Informace jsou návštěvníkům k dispozici ve všech 23 oficiálních jazycích EU, což umožňuje malý příruční multimediální průvodce, který si návštěvník nastaví dle své potřeby. Při vaší příští cestě do Bruselu nezapomeňte zahrnout do svého programu návštěvu parlamentária. Evropský parlament v Bruselu. Zde poslanci Evropského parlamentu vykonávají většinu svojí práce. Parlament se spolupodílí na tvorbě zákonů v mnoha oblastech politik EU. Každý poslanec je členem nejméně jednoho výboru. Každý výbor se zabývá určitou problematikou. Každý výbor je takový mini parlament, kde jsou zastoupeny všechny politické skupiny. Existuje 20 stálých výborů zabývajících se například problematikou ochrany spotřebitele, životního prostředí, vzdělávání nebo zemědělství. Příkladem politiky, kterou Evropský parlament svým rozhodováním významně ovlivňuje, je doprava. Jedním z nejdůležitějších výborů Evropského parlamentu je výbor pro dopravu a turistiku. Řeší všechny 4 druhy dopravy. Pro nás z nich nejdůležitější je zřejmě silniční doprava. Domnívám se, že velmi důležitou součástí je také turistika, protože turistika mnohdy bývá považována za popelku, ale i v České republice vytváří přes 4% hrubého domácího produktu a nepřímo se podílí na 12% naší zaměstnanosti. V těchto všech oborech se snažíme, aby byla jasně specifikována práva cestujících, technické podmínky provozu v příslušných podmínkách a zajištěny mezinárodní smlouvy. Velmi důležité je také sjednocení těch základních podmínek, například řízení letového provozu. Tam je dlouhodobý program, je to program CESAR, který by měl zvýšit kapacitu letecké dopravy, a to nejen nad Evropskou unií, do výrazně vyšších obrátek. A když si uvědomíme, že takřka 80% naší legislativy i v tomto oboru pochází
z kuchyně Evropského parlamentu, Evropské rady a Evropské komise, pak nám dojde, že ten Evropský parlament a výbor pro dopravu je skutečně pro nás důležitý. Všechny legislativní návrhy musí být schváleny odpovídajícím výborem. Po projednání ve výboru jsou připraveny k hlasování na plenárním zasedání. Důležitou oblastí rozhodování parlamentu je určování pravidel pro evropské fondy. Já mám v Bruselu na starosti evropské fondy a regionální politiku. Mým úkolem je zajistit, aby Česká republika získala z evropského rozpočtu co nejvíce prostředků, aby se omezila byrokracie a aby bylo u nás možné financovat smysluplné projekty. Přestože konkrétní projekty vybíráme u nás doma, pravidla hry se určují v Bruselu. V Bruselu proto například rozhodujeme o tom, zda je možné z evropských peněz opravit školu, či kolik musí škola a její zřizovatel přidat ze svého. Honzo, teď se podíváme na to, co se Evropskému parlamentu podařilo prosadit. Dobře. Poslanci například byli na začátku boje s klimatickými změnami. Parlament změnil legislativu v této oblasti v jednu z nejambicióznějších na světě. V roce 2009 poslanci omezili pravidla používání pesticidů v zemědělství. V roce 2011 přijali nová pravidla pro označování potravin. Zabývali se také změnami v oblasti mobilních komunikací. Evropská unie zavedla limit na cenu mezinárodních hovorů a SMSek. Toto je pouze několik příkladů vlivu Evropského parlamentu na každodenní život Evropanů. Vztah mezi Evropskou komisí a Evropským parlamentem. Dobře. Ale jak se tvoří zákony EU? Vše začíná zde, v Evropské komisi. Kolegium Evropské komise se skládá z 27 komisařů, každý pochází z jedné členské země. To je místo, kde vznikají návrhy budoucí legislativy EU. Evropská komise nemůže sama přijímat evropské zákony, její role spočívá v podávání návrhů. Parlament a Rada ministrů 27 členských zemí jsou dvě legislativní tělesa ve struktuře EU. Parlament může doplňovat a měnit návrhy komise. Evropský parlament také dohlíží na práci komise a schvaluje její rozpočet. Každý kandidát na komisaře má povinnost předstoupit před poslance a představit svůj program. Pokud kandidát poslance nepřesvědčí, komisařem se nestane. Parlament má také možnost odvolat komisi v rámci hlasování o nedůvěře. Mám teď výborný nápad na konec této části. Poslouchej, od prvních přímých voleb získává Evropský parlament stále víc pravomocí a vlivu. Přímo volení poslanci mají rozhodující vliv na to, co se poté stává platným zákonem v členských zemích. Tedy i v České republice. Už jsi skončil s těmi 3D animacemi, Honzo? No jasně. Evropské právo vzniká ve spolupráci třech hlavních institucí EU, Evropského parlamentu, Rady a Evropské komise. Běžně to je tak, že Evropská komise přijde s návrhem. Ten musí být schválen Evropským parlamentem a Radou, tedy zástupci jednotlivých členských států. Poslanci mohou k návrhu připojit dodatky po prvním čtení. Pokud jsou návrhy a dodatky schváleny Radou, stávají se poté zákony Evropské unie. Pokud návrhy Rada neschválí, pošle je do druhého čtení. Evropský parlament je může opět schválit, zamítnout nebo přidat dodatky. Pokud Rada takto změněné návrhy akceptuje, stávají se zákonem Evropské unie. Pokud je zamítne, návrhy poté postupují do dohodovacích řízení. Je
Jak a s jakými výsledky v konkrétních případech funguje legislativní proces, vysvětlí poslanec Jan Březina. Příkladem takových procesů mezi parlamentem a radou, kdy se nedošlo k dohodě v procesu spolurozhodování, je směrnice o pracovní době. Tato směrnice se neúspěšně uzavřela během našeho předsednictví. Těmi spornými body byly takzvané opt-outy, neboli výjimky z této směrnice, které se týkaly pracovní doby. Byly tam spory ohledně užití termínu pracovní pohotovost, zda započítávat nebo nezapočítávat. A třetí problém byly součty z pracovních dob z několika pracovních smluv. Ani v prvním čtení, ani ve druhém čtení v parlamentu, ani na dohadovacích výborech se nedošlo k patřičnému závěru, čili tato legislativa byla odložena. Bylo to vlastně poprvé od Amsterdamské smlouvy, která razantně rozšířila oblast spolurozhodování, kdy se nedošlo k dohodě. Na druhé straně takovým příkladem legislativy, při které se došlo k dohodě, byla směrnice o právech cestujících v autobusové dopravě, kde rovněž byly námitky a kde začáteční pozice mezi parlamentem a radou nebyla ve shodě, kde se ale došlo za, řekněme, při silnějším postoji parlamentu k akceptování toho, co parlament namítal, a tato legislativa byla úspěšně uzavřena. A jakou roli hraje při vzniku zákonů lobbying? Tady v evropské legislativě je lobbying nedílnou součástí práce, je profesionální a zejména třeba v mém výboru, což je výbor pro průmysl, energetiku a vědu a výzkum, je to nutná součást práce, protože lobbysté, kteří zastupují skupiny průmyslových, vědeckých a jiných organizací, obvykle přináší zpětnou vazbu dopadů navrhované legislativy na tyto regulované subjekty. Při lobbingu v evropských institucích nedochází k těm negativním jevům, které jsou popisovány třeba v našich médiích. Z toho důvodu, že lobbying je tady na právně a profesionálně vyšší úrovni. Existují zde registry, není tak jednoduché stát se lobbystou, jako lobbysta jste viditelně označen, a myslím si, že pokud byste jako lobbysta zkusil postupovat nějakým nelegálním způsobem, tak ten systém vás velmi brzy vyřadí. České podnikatele v Bruselu zastupuje CEBRE, česká podnikatelská reprezentace při Evropské unii, v čele s Michalem Kaderou. České právo je téměř 80% tvořeno tím komunitárním právem evropským, takže pokud chceme pozitivně ovlivňovat české podnikatelské prostředí, musíme být v Bruselu, musíme hovořit už ve chvíli, kdy se to připravuje, ta legislativa tady na evropské úrovni. Tak Evropský parlament spolurozhoduje o naprosté většině legislativy, tím pádem tam hraje dohromady s těmi členskými státy rovnou roli, stejně důležitou roli. A Evropský parlament má navíc tu výhodu, že například čeští poslanci mají velké pochopení pro potřeby českého biznesu, často pocházejí z regionální politiky a dokážou si představit ty konkrétní problémy, se kterými se podnikatelé potýkají. Tak naším cílem je hlavně udržet české a nejenom české poslance informované o tom, co ten biznis, co ty malé podnikatele, velké podnikatele nejvíce trápí. To znamená poskytovat jim informační servis, stanoviska k projednávané legislativě, ale být schopný jim také zodpovědět nějaké konkrétní otázky, třeba o dopadu pozměňovacího návrhu, o kterém se diskutuje. Evropský parlament reprezentuje 500 milionů občanů EU. Je to druhý největší přímo volený parlament na světě, hned po tom indickém. To dává Evropskému parlamentu demokratickou legitimitu. Evropská unie je založená na demokracii a právním státě. Evropský parlament je připraven bránit všeobecné hodnoty, toleranci, svobodu, rovnoprávnost, solidaritu a kulturní diverzitu. Toho je dosaženo úzkou spoluprací se zeměmi mimo EU, především těmi, které takovou spolupráci potřebují.
Chtěl bych, abyste udělali speciální reportáž o Evropském parlamentu a jeho působení v Africe. Jedná se konkrétně o pozorovatelskou misi v Darfuru v Somálsku. Tak mě nesklamte, je to velmi důležité. V zemích, které trpí kvůli válce, hladu a problémům ve zdravotnictví. Na těchto místech můžete potkat delegace Evropského parlamentu. Poslanci Evropského parlamentu také fungují i jako pozorovatelé při volbách v zemích mimo EU. Osobní zkušenost s účastí na pozorovatelských misích má člen výboru pro zahraniční politiku, poslanec Libor Rouček. Evropský parlament podporuje myšlenku lidských práv, demokracie právního státu nejenom v Evropě, v zemích Evropské unie, ale po celém světě. Jako konkrétní příklad mohu uvést například účast při volebních misích, při pozorovatelských misích. A to je nejenom v prostoru OBSE, to znamená evropských zemích bývalého Sovětského svazu, ale také například požádají-li o to tyto země v Africe. Já osobně jsem byl například na volební misi v Azerbajdžánu, byl jsem v Nigérii, pokud mohu uvést poslední volební mise, připomenu například Tunisko. Ale jak jsem mi řekl, je to pouze tehdy, pokud ty jednotlivé státy, země, například Afriky, si účast Evropského parlamentu vyžádají. Evropský parlament již více než 22 let, je to od roku 1988, pravidelně každý rok na Den lidských práv uděluje Sacharovu cenu za svobodu myšlení. Evropský parlament podporuje ty, co bojují za lidská práva, jako je například Aung San Suu Kyi, která bojuje proti chuntě v Barmě, nebo Ingrid Betancourt, kterou zajali rebelové v Kolumbii. Každý rok se uděluje Sacharova cena nejvýznamnějšímu zastánci svobody slova. Je to něco jako Evropská Nobelova cena. Byla udělena Nelsonu Mandelovi a OSN reprezentovanou jejím generálním tajemníkem Kofi Annanem. Byla také udělena organizacím bojujícím za svobodu projevu v novinách. Zprávy z EU jsou sledovány médii z celého světa, ale nejvíce ve 27 členských zemích. Dobrý den. Já jsem Alena a tohle je Honza. Chtěli bychom se akreditovat. Udělala byste s námi rozhovor? Týkal by se vaší práce zde v Evropském parlamentu. Nebudeme vás dlouho zdržovat. Det er det sidste år. Ja, det er mig, der modtager alle fjernsynsstationerne, som kommer fra hele Europa, og også naturlig uden for Europa. Der kommer også CNN og det kinesiske fjernsyn og det russiske fjernsyn. Men jeg modtager også alle fotograferne, alle fotoagenturerne, som kommer og beretter om parlamentet. Og det er virkelig mange. For eksempel den her uge, der har været indtil nu 80 fjernsynsstationer og en hel masse fotografer. Hello, welcome to the Rest of Europe from the European Parliament in Strasbourg. V roce 2009 se do Evropského parlamentu akreditovalo více než 2500 novinářů a 410 fotografů. Stále více novinářů píše o dění v Evropském parlamentu. Kirsten zaznamenala také zvýšený zájem od regionálních stanic. Parlament poskytuje hostujícím novinářům zázemí. Vyrábí také svoji vlastní produkci, kterou poté zdarma nabízí zájemcům. Honza a Alena se chystají na zachycení každodenního života na půdě parlamentu. Mohou pozorovat plenární zasedání.
a mohou také navštívit tiskovou konferenci na půdě Evropského parlamentu. Míří do tiskového centra. Zde mohou novináři pracovat v těch nejpříznivějších podmínkách. Česká média v současné době v Bruselu reprezentují zástupci České televize, Českého rozhlasu a České tiskové kanceláře. Informace o evropských záležitostech tak na obrazovky a prostřednictvím rozhlasových přijímačů přinášejí pravidelně Eva Hrnčířová a Pavel Novák. Jak se jim v Evropském parlamentu pracuje? Jaký je jejich pohled na Evropský parlament, jeho práci a spolupráci s poslanci? Evropská unie omezí vyplácení bonusů manažerům bank. Novelu příslušné směrnice o tom schválil Evropský parlament ve Štrasburku. Na jejím znění se už dohodl s členskými zeměmi 27 a její potvrzení Radou unie už tak bude pouze formalitou. Nová pravidla pro finanční odměny bankéřů mají začít platit už od ledna příštího roku. Ja. Fajn. Dobře. Tak, jo. Ba. OK. Jak pracuji v Evropském parlamentu? Je to jednoduché. Ty informace, které potřebuji poslat do Prahy, které by měli slyšet naši posluchači, tak získávám od europoslanců, a to jak českých, tak i těch zahraničních, když tedy to téma se týká některého z poslanců, který není zrovna v české delegaci, ale sjednávám se s nimi schůzky, scházím se s nimi, natáčíme rozhovory a ty se potom objevují v částech ve zprávách v Českém rozhlase, a nebo potom také zorganizujeme nějaký přímý rozhovor, jdeme tady do studia v Evropském parlamentu a poslanec může přímo mluvit s pražským studiem a odpovídat na otázky tamního moderátora. Proč vlastně by měl Evropský parlament zajímat českého posluchače? Je třeba vyhledávat taková témata, která jsou chytlavá pro posluchače u nás doma. To znamená, že když třeba se jedná o trestání přestupků, dopravních přestupků spáchaných v zahraničí, tak to samozřejmě každého zajímá, každý je někdy řidičem, ale pokud jde třeba o nějaké normy ohledně čtyřkolí zemědělských vozidel, tak to je opravdu těžko sdělitelné téma, takže taková témata nejsou přitažlivá pro posluchače. Těch informací je spousta. Novinář v Evropském parlamentu má spíše problém s tím, jak ty informace třídit a jak vybrat ty nejsprávnější. Co se týče přístupu k ním, jsou to stovky dokumentů, stovky webových stránek. To nejtěžší je pak většinou vybrat vlastně to nejdůležitější, vypíchnout tu informaci, která je pro diváka zajímavá, a často vlastně dokument, který má mnoho stránek, shrnout do třeba 3 nebo 4 vět. Já myslím, že nejzajímavější jsou samozřejmě ta témata, která se dotýkají každodenního života občanů. Točili jsme tady například legislativu, která souvisela s vymáháním pokut od řidičů v zahraničí. Natáčeli jsme třeba o označování potravin, takže diváky pak zajímá, jakým způsobem se třeba dozví ze svého oblíbeného jogurtu obsah cukru. To jsou věci, které se novinářům v Evropském parlamentu zpracovávají poměrně lehko. Na druhé straně jsou tady témata, která jsou složitější, jsou tady složité debaty o budoucnosti Evropy. To je vždycky těžší nějakým způsobem podat běžným divákům. Samozřejmě úkolem novináře tady v Evropském parlamentu a obecně v evropských institucích je vymyslet způsob, jakým divákovi to téma podat tak, aby si uvědomil, že i jeho života se týká a že je i pro něj důležité. Práce s poslanci bývá někdy jednoduchá, někdy složitá, protože je někdy těžké je dohnat. Oni jsou na těch jednáních parlamentu nebo politických skupin, takže není vždy čas se s nimi sejít, ale už známe některé osoby, se kterými jsme navázali bližší kontakt, a je potom jednodušší jim zavolat a říct jim: prosím, pane poslanče, potřeboval bych vyjádření k tomu a tomu, a on řekne: dobře, za 5 minut, za 20 minut, za hodinu se sejdeme tam a tam. Takže tak to
to často funguje, protože už jde o osobní kontakty a v tom případě je ta komunikace a ta práce daleko jednodušší. S europoslanci se pracuje stejně jako s jinými politiky. Většina delegací v Evropském parlamentu má svoje tiskové mluvčí, takže když chci s nějakým europoslancem mluvit, tak většinou kontaktuju jejich tiskového mluvčího a ten mi pak domluví s ním nějaké interview. Evropský parlament před Lisabonskou smlouvou měl méně pravomocí, než má teď. Samozřejmě teď je vidět, že dává najevo, se mnou se musí počítat. To není vidět na jednáních jednotlivých poslanců, ale toho Evropského parlamentu jako celku. Takže je tu vidět, že se chce více prosazovat, což třeba při schvalování nějakých nových pravidel v eurozóně je docela patrné, že chce o sobě dát slyšet a dává najevo členským státům, nemůžete se dohodnout jenom sami mezi sebou, ale my tu také jsme, my také chceme mít nějaké slovo. Přece jenom to jsou zvolení poslanci ze všech 27 členských států, takže chtějí jako jediní volení reprezentanti mít také své slovo, aby mohli spolu rozhodovat o tom, jak bude Evropa v budoucnu vypadat. Já myslím, že Evropský parlament po Lisabonu je určitě sebevědomější, je určitě asertivnější, je určitě hlasitější, silnější. Je skutečně cítit, že europoslanci po Lisabonu si uvědomili, že mají silnější hlas, že mají možnost víc mluvit do evropských záležitostí. A myslím si, že bylo několik případů, kdy vlastně se ukázalo, že zkomplikovali svým způsobem život nebo politiku, kterou chtěla Rada Evropské unie nebo ministři členských států, takže parlament po Lisabonské smlouvě si určitě našel svoje pevnější místo v tom trojúhelníku evropských institucí. Eva Hrnčířová, Česká televize, Štrasburk. Chers amis, vous qui me regardez chez vous en République tchèque, comme nos deux étudiants, vous avez sans doute l'impression d'avoir eu un aperçu vaste et assez complet des activités, de la vie et de la façon dont se déroule le travail au Parlement européen. Cette visite dans nos murs vous a appris des éléments nouveaux sur la structure et le rôle de notre institution. Vous aurez compris, je l'espère, que le rôle législatif du Parlement européen est un rôle non seulement important et reconnu, mais en développement et en croissance constante. Aujourd'hui, on peut dire qu'avec le Conseil et la Commission, le Parlement est la troisième institution de cette architecture de l'Union européenne. C'est la troisième institution, mais c'est la seule et l'unique qui est élue au suffrage universel direct. C'est-à-dire que vous, chez vous, dans vos maisons, dans vos villages, dans vos communes et dans vos villes, vous avez la possibilité, seule et unique, de choisir ce Parlement européen qui vous représente. C'est la raison pour laquelle le Parlement européen est une institution proche du citoyen. Proche du citoyen parce que je ne sais pas si vous l'avez compris, mais les décisions que nous prenons ici tous les jours à Bruxelles et à Strasbourg affectent dans un pourcentage extrêmement important la vie de nos citoyens, notre vie à nous tous. Que ce soit les tarifs du téléphone, que ce soit l'étiquetage et la sécurité alimentaire, que ce soit les règlements qui régissent le contrôle routier, la qualité de l'eau, la qualité des plages, sont des résultantes qui émanent de décisions prises par le Parlement européen. Le Parlement européen est une institution qui prime par-dessus tout la transparence. Nos sessions, nos réunions de travail sont ouvertes. Elles sont ouvertes non seulement au public présent dans nos salles, mais par le streaming. Chacun, chez soi, via Internet, a accès aux discussions et aux débats qui sont menés dans cette maison. Nous
communiquons avec le citoyen, avec vous, par le biais de publications traditionnelles, par le biais de communiqués de presse. Nous avons un site web extrêmement actif et nous avons surtout, à proximité de chez vous, où que vous soyez, des relais et des bureaux d'information dans les capitales qui nous permettent d'être à l'écoute de ce que vous pensez, à l'écoute de ce que vous souhaitez. Mon rôle à moi, en tant que directrice générale de la communication, est de mettre en place des dispositifs et des outils qui vous permettent, à vous, que vous soyez journaliste, homme d'affaires, étudiant, mère de famille, où que vous soyez, d'avoir accès à ce que nous sommes, à ce que nous faisons. Nuestro trabajo lo hacemos en 22 o 23 idiomas en función de los textos legislativos. Trabajamos en la DG Comunicación y en particular en las oficinas de información como la vuestra, siempre pensando en lo que puede interesar al ciudadano para darle esta información que a vosotros os permita entender lo que hacemos y os permita escoger el modelo de sociedad y el modelo de gestión política que queréis para nuestra Europa. En este DVD encontrarán pues una información muy institucional sobre lo que somos, lo que hace el Parlamento Europeo, cómo legisla, pero también encontrarán elementos informativos prácticos de cómo acceder a estas informaciones tan necesarias para entender lo que es Europa y entender lo que es este proyecto. ¿Qué estructuras tenemos? ¿Cómo contactar a nuestros diputados? ¿Cómo comunicar con ellos? Tenemos una página Facebook, tenemos una cuenta Twitter. Todo esto para que podáis quedar mejor informados, para poder reaccionar y para escoger y poder optar por un modelo que este Parlamento puede representar. Si tiene algo que decir, si tiene una opinión que le parece importante comunicar a los diputados y a los representantes aquí en el Parlamento, tenemos plataformas que le va a permitir estar presente y le va a permitir expresar su voz en Europa. También pueden optar por una de las visitas que se organizan en Bruselas para ver cómo funciona el Pleno. Tenemos un centro de visitantes que se llama el Parlamentarium, en el cual en todos los idiomas pueden estar en contacto directo con sus diputados. O sea que lo nuestro es acercar al Parlamento Europeo del ciudadano, darle la posibilidad de acceder a la información para que el ciudadano a su vez, es decir, usted, tenga la posibilidad de reaccionar y pronunciarse. Interactividad es la palabra clave. Con lo cual, espero que en este DVD haya encontrado esa información necesaria y la información que busca, o por lo menos, cómo encontrarle. El Parlamento Europeo está aquí para usted, está aquí con usted. Es su casa. Su voz en Europa cuenta. Y contará, desde luego, en las elecciones del 2014. Soyez curieux, soyez critique, soyez constructif et tolérant, parce que le projet européen se fait par vous et avec vous.